Takže čau lidi, v tomhle videu bych vám chtěl ukázat moje auto. A teďka jdeme dovnitř a podíváme se, jak to tam vypadá. Tak, takhle to tady vypadá, já se sednu dovnitř. Tak. Já si zavřu dveře. Tak. A tady to takhle nějak vypadá, no. Ještě jsou tady zimní kola, ale v létě tam dáme letní. Je vybitá baterka, no. Bohužel. Má to teda švihadla. Ale čím menší výbava, tím je to lepší, samozřejmě. Tak klakson nefunguje, je vybitá baterka. Tady řadička, ručka, jak to známe. Tak já to na chvíli stopnu a ukážu vám, jak to vypadá ze spolujezdce, jo? Tak zatím. Tak. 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 Tak a takhle to vypadá od spolujezdce, no. Tady manuální zrcátka, taky švihadla a asi tak, no. Nemá to centrál, no. Jako nic moc výbava, no. Teďka vám ještě ukážu kufr. Tak, taky manuálně. Tak a tady jsou náhradní zimní kola. Jako je to pěkný autíčko, no, co se dá říct. Jako mně to stačí na takovýhle srandičky. Jinak to auto vypadá nějak přibližně takhle. Jsou na tím poklice. Jsou to, myslím, 14 jsou tady. A tady jsou dveře zamčený. Tak asi už bych to ukončil. Tak se mějte hezky a